Tak v tomhle vyrážíme na cestu. Právě jsme dopalili. No není to nádhera. Léto jak vyšité. Ahoj a vítejte u nového videa. Já vás vítám u prvního vlogu z naší dlouhé půlroční cesty. Vy asi neuvidíte, kde my jsme, ale my jsme v Zelčíně. Jsme v zooparku Zelčín, tady s naší divinkou dodávkou. A je to naše úplně první cesta, první start, protože začínáme cestu tady v Čechách. Aby kdyby cokoliv se dělo, cokoliv se stalo, abychom byli prostě poblíž domovu, tady zůstáváme dvě noci a je to vlastně takový poděkování a spíš takový jako bonus pro malýho, protože tady se můžou krmit zvířata, je to tady nádherný, jsme tady bez kempu, bezkempu.cz, takže jsme tady úplně teď sami, protože je týden, což je pecka a tady prostě můžou ty děti lítat a řádit a krmit zvířátka a tak dále a my si to v pohodě prožijeme ty první dva dny, první dvě noci a pak pofrčíme dál, kam to ještě nevím. Ale určitě to uvidíte. Tady už právě vidíte dodávku, kluci už se šli podívat tam někam dozadu. Ajenka mi zmizela, doufám, že mi někam úplně neuteče. Naštěstí tady moc nemá kam, ale přece jenom už je to stará paní, takže musím ji hlídat. A to už jsme si takhle vybalili, aspoň dva takový malý jenom koberečky a pelech Aje. A vy nám ještě samozřejmě misku s vodou. No a samozřejmě doufám, že během cesty vás vezmeme i do naší dodávky, uděláme takovou tour dodávkovou, abych vám ukázala, jak naše dodávka vypadá. Doufám, že bude ještě v prezentovatelném stavu. Podívejte, na jakém krásném místě stojíme. Jak říkám, jsme tady úplně sami, tady už otevřený kufr. Úplně paráda, tamhle je ohniště vzadu, takže si můžeme zítra udělat třeba buřtíky, no nádhera. Koukejte, jak je to tady krásný. My teda jsme měli úžasný štěstí, že tady fakt vůbec nikdo není. Mimochodem je, vidíte, ta obloha. To je nádherný. Mimochodem je začátek června. A podívejte se, tady přibyla tady ta tramvajka. To nevím, jestli vy uvidíte, tam možná dojdu. A jak je tady člověk úplně sám a všude jenom ty zvířata a ticho, je to přímo vedle kanálu tady. Samozřejmě přes den tady budou lidi, víkend bude narváno, jo, prázdniny taky. Ale teď je to krása. Jsem měla špatně nastavenou kameru, já mám novou osmopaketku a už jsem přece dlouho s ní nenatáčela, tak se s ní trošku učím, teď se domehlou na lamičky, na holky. Před rokem jsme tady byli a ta jedna na mě pěkně flusala. Ahoj holky. Ahoj holky, jak se máte? Tady tak po klidu ležej. Tak tam je ta tramvajka, o který jsem mluvila. To jsme říkali, že možná jestli to bude nějaké občerstvení, nevíme. Se mrkneme zítra. A přes den už to bude určitě o něčem jiném, ale to je nádhera. Takhle teda vypadá obloha. Jakože černo, tak to bude asi zajímavý ještě. Ale koukala jsem, že měly být jenom srážky a pak už to mělo být dobrý. Jinak tohle tady je kemp, vlastně ten vchod je tam na té druhé straně. Tam přijíždíte úplně z jiné strany než tady, tady vlastně jdete podél kanálu a přijedete sem právě do toho kempu z druhé strany. Tak abyste to nehledali případně. Pak je super, tam je ta bílá budička, tam udělali úplně nový sprchy a záchody. Jsou tam jenom sice dvě sprchy, takový, jako, takový buňky, jenom vestavný, ale je to všechno super čistoučký. Úplně prostě opravdu nemám výtku, opravdu i pro lidi, kteří jsou hodně na to přecitlivělí, tak si myslím, že bez problémů. Úplně to nový, žádný osminohové, žádná špína, nic, úplně čistionky. Ty, ale ta obloha, ty brďo, to bude asi ještě... Ještě asi večer zajímavý. My už teda jsme museli zasunout i židle se stolama, protože pršelo a teď přestalo, no, ale jako, ale je to krásný na pohled takhle. Přemýšlím, co je v tom týpíčku. Doufám, že to tam nikdo nemá soukromě, abych mu tam nelezla. Ne, to je jenom prázdný. Prázdný týpí a dřevěná podlaha v tom, takže asi na něco to bude, nevím na co. Třeba se to dá taky pronajmout, netuším, nebo nějaká možná, když leje, že se tam lidi schovají, pokecají, to tak je možný.
Tady takhle je ta buňka s těma záchodama, je to teda smíšený, jo, ale ty sprchy jsou tam dvě a tam se normálně zavřete, zamknete. A tady takhle hned vedle je ohniště, tady můžete teda jenom tam, kde je to veřejné, to znamená tady. My jsme hned tamhle takhle zatím. Jediné, co je pitomí, že přímo u stromu, který máme 2 metry od auta, tak jsou tam sršni, jsme objevili. Takže z toho teda se přiznám, že mám respekt, hlavně kvůli malýmu. A zítra by nemělo být takhle, i když ono je jako nádherně, když se na to podíváte, ještě neprší, takže jako je to, nebo už neprší, tak, ale jako je to nádherný, jo. Podívejte se to světlo. To je úplně neskutečný, prostě před tou bouřkou, ale se to probude lejt. Už cítím v kostech. Tak zítra by mělo být hezky a já jsem koupila buřtíky a malý ten se na to těší, protože my je normálně doma vůbec nepoužíváme, ani vlastně ještě nemáme nic, jako kdybychom si dělali venku někde buřty, takže tady si zítra doufám budem opejkat buřťáčky. Já myslím, že zítra už vám toho tolik ukazovat nebudu, protože budou všude hromady lidí. Ono to není velký, ale je to fakt tady krásný a myslím, že tady klidně můžete strávit krásný odpoledne s dětma nebo i den, anebo takhle jako my i noc z Basecampu. A není to nějak sponzorované, říkám dopředu, ale podívejte se na to, tyjo, fučí to jako, že myslím, že velmi brzo bude totální průtrž. Ale třeba tohle takováhle fotka, podívejte se na to, jo, to je pecka. Má mikrofon, tak doufám, že mě slyšíte i přesto, že takhle fučí. Až si chci tamhle podívat na koníky. To, co se šli projít, tamhle už z kopce letí malej. Ty brdě, už to fučí brutál. A tady krasavci. Přátelé, myslím, že to bude velký. Myslím, že to bude fakt velký. Koukejte se na to. To je mazec. To je fičák, ještě jsme malinko pod kopečkem. Ahoj, ty jsi za mnou přišel, já nic pro tebe nemám, tak zítra, jo? Ahoj, fešáku. Ahoj. No jasně. Podržíš mi pitríček? A podívejte se na tu naší kočenku, jak tady je spokojená. Už má nové místečko, chrupka. Vypadá spokojeně, děvče. Krásné, dobré ráno. Jsme zmačkaný, zmuchlaný. Třeští nám hlava, jsme asi málo pili včera v tom stresu. Ale podívejte se, kam jsme vstali do takového parádního klídečku. Koukejte. Krásný ráno je. Tady my stojíme, takže jako jsme měli krásný výhled skrz tady doubek. Úplně parádní. No, my si postavíme tady stoleček se židličkama, já udělám snídani a půjdem si užít ráno. Tak vám budu ještě ukázat ranní chaos v dodávce, abyste neměli pocit, že to vždycky vypadá jako někde na Instagramu, že je všechno dokonalý. Tady je naše rozrochněná postel. Tady ještě jsme nevybalili toaleťáky. Nemáme spoustu místa na některé věci, takže to tady tak různě jako se povaluje. Tady nic, tady jsem jenom vyndala teď kameru. A tam má takhle krásný výhled, tady je naše postýlka. No, dobře rozrochněná. No, takže tohle je realitka, prostě takový čurbáj všude možně. Ajinka vyprala velice spokojeně, chrupkala tady na svém místečku, spala celou noc, tak mám radost. A bála jsem se trošku, jestli to nebude problém, že je prostě na novém místě, ale úplně paráda. Takže zatím všechno dobrý, já doufám, že z nás už opadne ten stres, ještě pořád to jede v člověku a že to pár dní bude trvat, ale
Myslím, že tak po týdnu tady už by člověk musel být úplně jako vyklidněný, podívejte. Pokud byste teda nepřidal hromada jiných lidí, ale vy asi neslyšíte ten zvuk těch ptáků, to zpívání jejich, ale to je úplně, to zpívali celou noc, to bylo nádherný. Přiznám se, že z tohohle začínám být poměrně hodně nervózní a asi opravdu poprosím Peťu, jestli, nevím, jestli jste ho viděli, jestli nám přeparkuje auto, protože ty strašně jsou fakt úplně obří, je tady jenom jeden, ale jinak se tady furt střídají a my máme přímo tady auto, fakt je to 2 metry třeba, jo, 2,5, dobře, ale máme mi tady furt běhá kolem toho stromu a já taky, tak jsem z toho trošku jako nervózní, takže přemýšlím, že asi ho donutím přeparkovat. Nebude nadšen, ale tohle mi nedělá úplně, se přiznám, dobře. No jo, holky. My tu máme další den a vyrážíme dál. A bylo to tady krásný, dneska už je sobota, dneska to je vlastně už od včerejška, od pátku, to tady začíná být opravdu hodně plný. Takže krásný místo, ale pokud chcete být jako opuštěný a sami, tak určitě vyražte spíš v týdnu a mimo sezónu. A i tak je to tady pořád krásný samozřejmě. Dokonce jsme si udělali včera oheň, opekli buřty, byli jsme stále sami. A kluci šli ještě skákat na trampušky a mezi zvířátka krmit a tak dále. A já se snažím tady poklidit čurbajs a umýt nádobí a tak dále, protože tohle je prostě never ending story, nikdy nekončící příběh, kdy vy musíte všechno neustále, každou každičkou věc uklidit na to místo, kam patří, mezi každý talířek vložit prostě protiskuzovou podložku a tak dále a tak dále. Je toho strašně moc a pokaždý, když chcete něco vyndat, tak musíte vyndat půl skřínky, abyste se k tomu dostali. Není to zkrátka jednoduchý, ale patří to k tomu, tohle patří k tomuhle způsobu života a člověk si v tom musí prostě udělat nějaký systém. Takže tady to jdu ještě tady trošku dokulturnit a to už bych řekla, že je tady z části poklizeno. Prostě je to fakt na údržbu extrémně náročný. Všude samozřejmě vytáhný hračky a věci, když máte děti, to je prostě normálka, tak to mohlo to patří. A my se přesouváme na další místo bez kempu, stáje Zekšín.
Jinak tady je to nádherné místo, je to opravdu skvělý pro rodiny s dětma. Jediné, co jak jsem vám ukazovala, ty buňky, tady vedle nás někdo postavil včera stan. Já teď nechci natáčet, ale už je tady prostě, už tady začíná být opravdu plno, ale my jsme tady na takovém krásném hned začátku a tady jsou vlastně podle mě ty nejhezčí místa a jsou prázdný, jo? Tak mě to překvapuje. A vlastně nahoře už je všude pak jako narváno. No a my se přesouváme, jo, ještě jsem chtěla říct, jak jsem ukazovala, tam vzadu jsou ty bílé buňky, jako jsou tam dvě sprchy a záchody, ale neteče tam vůbec teplá voda. A včera jsem tady mluvila s paní, byla tady před 3 týdny a stále netekla. Takže pokud si děláte plány, jestli tady jako osprchíte, umějete tam nádobí, tak bohužel ne. Tamhle naše prdelka leží, odpočívá Ajuška. No a my se přesouváme do stáje ze Kšín. Já se vás otočím, ať na vás nemluvím a nemluvím mimo kameru. A tam je jenom jedno místo, takže se na to moc těším. Budeme tam úplně sami, což je vlastně náš cíl, být tak nějak jako mimo lidi. A měli by tam být daňci, koně, husy a je to vyloženě taková malá rodinná farmička, to je přesně to, co nám se vždycky líbí. No a pak už začneme přemýšlet, jak se posunout nahoru a právě směr Polsko a pak samozřejmě dál po Baltí a tak dále, to už asi víte, dál směr Skandinávie. Myslím, že to bude trvat ještě dlouho, než to nějak doladíme, ale i takováhle situace prostě nastane. Že kluci si šli dát pizzu, jsme u Kauflandu, potřebovali jsme koupit nějakou zeleninu. A já stojím na parkovišti v Kauflandu, respektive na parkovišti u Kauflandu a ohřívám si svoje jídlo, protože já nemůžu jíst věci jako jedni kluci, takže takhle to někdy vypadá a bude vypadat, že někde prostě na parkovišti hold si budete připravovat svoje jídlo, no. I to je to riziko. My už stojíme na druhém místě. Přímo před náma je ohrada s daňkama, vy ho tam asi vzadu ani neuvidíte, jich tady 5. Tam takhle možná maličky ho vidíte, zrovna odešli, když jsem vzala kameru do ruky. Je to tady jenom takové jedno místečko. Jedno místo, nic moc velkého, je to přímo u stájí. A takhle je tady i tady vlastně ohrada pro ty daňky, takže stojíte přímo takhle u ohrady. A tady za námi vlastně je ta farma. A jsme tady úplně sami, protože tady je jenom jedno jediné místo, což je velká výhoda, když chcete být sami. Zrovna utekli daňci někam, musím počkat a pak vám je natočím. Tamhle úplně vzadu jsou koníci, ty vy je neuvidíte, odsaď asi jsou úplně tamhle vzadu. Hezky je to tady a je šílný vedro už teď, tyjo. My jsme se zastavili přímo takhle vedle dřevníku a na druhou stranu koukáme právě na ty daňky, ale já jsem ještě chtěla říct, co se týká nějakého občerstvení. Tak v Zelčině i v tom zooparku jenom o víkendech různý občerstvení. Je tam nějaká pizza, nějaká jakože cukrána, něco takového. A pak sami taky ty prostě klasické smažené věci. A pak je ještě jakoby hned vedle toho zooparku, to je opravdu jenom těsně přes silnici, je tam hospoda, myslím, že se jmenuje u Bedřicha, ale teď nejsem jistá, a tam mají normálně klasické jako jídla, hotovky, ale zase bohužel mají jenom sobotu, neděli, nemají prostě v týdnu otevřeno. A tady, co jsme, tak tady je u toho takový malinký občerstveníčko, co patří v té farmě, ale nemají tady žádné jídlo. Mají tady nějaký, jako mi říkal Peťa, utopence, nějaký hermelín, točenou limču, točený pivo, takže pokud vám jde hlavně o to, tak to tady mají. Ale mám dojem, že nabízeli i něco jako přímo z té farmy, nejsem si teďko nejistá, co. Ale minimálně, co týká jídla, teda teď nevím, ale nabízí třeba i projížďku na koni za 450 Kč na hodinu, tak to mi určitě vezmeme. Pro mě to úplně by to bylo splnění snu, ale já prostě se špatnou plotínkou by to pro mě bylo tak velký risk před půlroční cestou, nebo teď na půlroční cestě, že jako to vzít nemůžu, ale se slzou v oku asi na ně budu koukat, no. Ale bude to krásný. Takže i tohle je tady možný a jinak se můžete tady vevnitř i osprchovat a můžete si sem dojít i na záchod. Peťa si už tady dones čipovaný pivíčko. Já dělám kávičku tady v aeropresu od synka. A prostě taková pochutka, koukáte si u toho tady, řekla bych na ty daňky, ale oni zrovna odešli, ale určitě přijdou, určitě se vrátí. A jste prostě na vsi a taková pohudečka, takový klid prostě, no. Krásné ráno, raníčko.
My jsme se tady probudili, koukám přímo tamhle na daníky, jak tam chrněj, přímo přede mnou, já vám pak zkusím natočit. A kluci šli na koně, tak zatlačím Sosku, protože bych opravdu moc ráda šla s nima, ale není to prostě reálný. A tak doufám, že mi Peťa aspoň natočí nějaký video, nějakou fotečku, něco, protože to bude určitě krásný a dojemný, krásný zážitek. No a mě čeká tady důležitý úkol. Bude to moje premiéra, tak jsem na to opravdu moc zvědavá. Jak možná tady uvidíte, my jsme poprvé už nandali síť včera, protože tady samozřejmě u stáji je požehnaně komárů a všech takových těch miniaturních, víte co, ty mušičky, co strašně štípou. A je super, že je takhle prostě magnetická, je na zip, ale ta nepoužíváme a takhle se vám při zavření jenom docvakne. Samozřejmě na ten průchod to není úplně jako nejlepší, je to, nebo nejlepší, projdete v pohodě, ale my jsme vlastně tohle už je třetí síť, my jsme postupně vraceli tři sítě, myslím, že všechny, jednu možná do Čech, dvě do Německa, nevím, protože vždycky přišli jinak, než měli, vždycky prostě měli to odvírání na, já tady koukám, mám blbě srovnanou kameru, na jiném místě, než my jsme potřebovali, jo? Takže tady jsme potřebovali, že jo, tady, kde máme skříňku a ona, potřebovali bychom uprostřed, ale to neměl vůbec nikdo a vždycky byla buď na druhé straně, nebo tak, že jsme to nemohli použít. Ale přímo tady před náma, takhle tady, to už to ukazuju dobře, tak chrněj danci. Tukle tomu chrupinka, leží pěkně v trávě, my na ně přímo koukáme, je to úžasný. No a jak jsem říkala, mě čeká premiéra, protože dneska budu péct v naší troubě můj úplně první kváskový chleba tady v naší dodávce, tak jsem moc zvědavá. A večer jsem si už založila rozkvas, ten vypadá dobře, přestože ten rozkvas už vypadal takový trošku mrtvolně, tak vypadá nádherně. A já se dovrhnout na chleba, pořád jsem přemýšlela, v čem ho zadělávat, protože mísu, kterou mám doma, tak by se mi sem nevešla a tady mám takový umělohmotný misky, takový podivný, který nemají žádný víčko, nic. No a nakonec jsem to vyřešila velmi, si myslím, kulantně. Vzala jsem vnitřní hrnec od multifunkčního hrnce, to je vnitřek, prostě to, v čem to vaříte, nerzovej. A vzala jsem si poklici, kterou mám stále doma na svůj vlastně robot, ona na to perfektně sedí. A je to vyřešený. A vlastně je to takový dva v jednom, protože tohle pak používám normálně v tom hrnci na vaření, když potřebuju, anebo si takhle v tom udělám rozkvas a rovnou těsto a není to v umělý hmotě, což jsem taky ráda, i když doma to teda taky používám na ten žitnej, ale je to takováhle parádička. Takže dneska bude chleba. Ještě na cestě máme nějaké drobné dodělávky, tady něco ještě montujeme, kýčidlo a ovladeče a tak dále. Ještě nějaká práce je taková malá, kterou jsme si mohli vzít sebou. Tady místní přece bakara nám přišla vyžrat žrádlo a Jince, ale ta ho stejně nechtěla. Naše úplně první věc dodávky, buchtička, co dům dal, hatla, patla, protože jsem neměla vůbec nic speciálního. Takže tam je pohánková mouka, špaldová mouka, jabka, co jsem potřebovala sdělat. A neměla jsem volej, tak jsem tam dala smetanu, vejce, jogurt, skořici,
kakao, takže to vanilku, je tam všechno možné. Místo špejle mi tady kluci vohoblovali kus dřevíčka, vydařila se a teď budou na řadu chlapci tady, špaldový, celozrný, tak jsem zvědavá, kvasový, tak jsem se taky zadaří. Samozřejmě pečeme v tom největším vedru, bohužel. Držte nám palce, patrně tátu. Tak. Ježišmarja, doufíme. Jinak mě třech multifunkčního hrnce se velice osvědčil. Udělala jsem večer rozkvás, pak jsem ráno udělala těsto. Když chleba vykynul, dala jsem si to do forem, vymila jsem, udělala jsem do toho těstoviny, vymilo se, udělala jsem si do toho těsto na buchtu. Prostě úplně geniální, univerzální mísa. Takže vlastně super. Kvasové celozrnné chlebíky upečené. Tak. A jdeme tady úzkým údolím mezi skálami, které jsou schované vysoko daleko. Takhle prosvítají mezi stromy, ono to bude asi špatně vidět. Ale já tady pískovcový skály vidím. To úzká pěšinka mezi nimi. A je tu krásný chládek. Počkej, stůj! Tak jsme vylezli na skály. A budeme muset zase tou průlvou opatrně dolů. Protože jiná cesta dolů nevede z Dubských skal. Podívejte, takhle máme sezení. A přímo tady u plotu, 3 metry od nás, jsou ty fešandy. Holky, vy jste nádherný. Ahoj. Ahoj, fešando. Ahoj, fešando.
My už se nacházíme na dalším místě. Tohle je fotbal park Dymník. Je to tady nádherný, tady je vlastně hlavní budova, hraje se fotbal golf. A to jsem ještě já tady neviděla nikdy. Tady dole jsme teď byli na jídle. To mám možná blbě nastavený, už to vidím. A tam už vidíte naši dodávku. A jdeme si dotankovat vodu, protože nad tím je kohoutek s vodou, takže jdeme dotankovat. A pak pojedeme tamhle takhle nahoru na naše místo. A nejspíš tam prý budeme sami, takže úplně super. Já vám budu ukázat, jaký husarský kousek se mi povedl. Zapomněli jsme s Peťou vysunutý tady ten výsuvný schůdek. A vyrazili jsme s ním na cesty. Teď jsme pěkně projeli město, jo? Tak jenom bacha na to, pokud se ho budete pořizovat taky, tak bacha na to, mohl by to být obří průser. A nejenom, že bychom něco mohli poškodit, ale kdyby se urval, tak nám prorve spodní nádrž s vodou. Takže by to byl obrovský, ale opravdu obrovský průšvih. Tak pokud máte taky, pořizujete si, budete si, je to za mě nejlepší investice, teď máme trošku šejdrem. Něco se nám tam někde trošičku seklo, ale fakt jako nejlepší věc, jsme za ní hrozně rádi, ale opravdu dávat na to bacha, ať to zasunuté, obzvlášť pokud máte pučenou dodávku a třeba nejste na to zvyklí, tak na to koukejte. Ahoj přátelé, my jsme na tomhle přenádherném místě, já vám za chvilku ukážu. Takhle krásně tu stojíme, já nic nevidím, protože hrozně svítí slunce. Tady má takhle Daně přístřešek, aby se tam mohl schovat, takový plážovej, ale on to má rád. A vydržte. Tohleto je před náma. Koukejte, tady stojíme my. Takhle pěkně plachtičku, aby jsme měli stín. Tady je krásný ohniště. A tohle celý. Fotbal golf se to jmenuje. A tady strom života, tomu říkají, myslím. Vypadá to jako menhiry, ty kameny. To je asi hodně daleko. Je to nádherný. Já už se těším, až bude večer. Čekejte. Tak, až bude večer, tak to bude krásně. A někde jsem viděla na fotce, že by to mělo být i osvětlený, nevím. Každopádně, tam jdou kluci hrát golf, fotbal a já jdu prát. A je tady úplně ticho. Jsme tady sami, úplně sami, samotinký. Něco zase tady dělám blbě s kamerou, už to vidím. Sami samotinký, ptáci zpívají, úplná bomba. Já jdu prát. A asi si budete říkat, jak ona jde tady prát. A k tomu mám, určitě jsem vám to ukazovala už někde. A pokud ne, tak to určitě jste viděli někde v našich, nebo uvidíte v našich vlozích, které teprve vyjdou z přestavby dodávky. Koupila jsem si tady tu skrubu. Skruba je taková, jmenuje se skruba, a je to taková ruční pračka, ale ne, jako nevím, jak to nazvat, jo? Pytlík na praní prádla, něco takovýhleho. Mají si menší i větší rozměry. Já jsem si koupala z druhé ruky, takže, a byl to, myslím, zrovna ten větší. Vypadá to úplně takhle triviálně. Vlastně z druhé strany jsou takovýhle jako nopíčky, tomu říkám, takový čudlíky, které jsou z té vnitřní strany. A není to na velký praní, jo? Je to prostě na přeprání pár věcí, ale na to je to úplně úžasný. A dáte vlastně dopustíte do této úrovně vodu. Vidíte tady, že tady máte třeba jedno triko, jedny spodky, jedny ponožky, anebo dvě trika, dvoje spodky, dvoje ponožky. A nebo tam hodíte dvě košile třeba, jo? Nebo prostě dětských samozřejmě věcí víc. No pak to napustíte do toho, dáte tam nějaký přípravek, dáte si tam tu vodu, pak to vlastně jenom takhle zamotáte, zajistíte, vypustíte ventilkem přebytečný vzduch a vlastně jenom, proto se jmenuje skruba nebo skraba, já nevím, jak se to čte, a vlastně jenom tím pohybem, já teď nemůžu to dělat, protože máme nestabilní stolek, tak o ty čudličky tam dole, to vlastně jak kdyby perete.
A úplně v pohodě tím vyperete, co potřebujete. Samozřejmě není to jako prosím vás praní v pračce na 60, chápeme se. Ale to, co potřebujete, to vypere bez problémů. Pak to pověsíte, máte vypráno na takovýto přeprání rychlých věcí. Úplně skvělá věc, protože to je vlastně jenom pytlik. To je prostě malinký skladňoučky, je to jenom pytlik a je to úplně fantastický. Nezapomeňte se sebou nějaký kolíčky, samozřejmě to prádlo se musí ještě vyždímat, to je jasná věc. No a pak už jenom pověsíte. My máme takový sušák, který dáte jenom na okno, je úplně placatý, lehounkej, vyjde se tam hodně prádla. Já jsem to takhle tady lupla z druhé strany uschnout. Hotovo. Skruba taky uschne a samozřejmě můžete prát dál, že od libosti, kolik prádla, jakou šichtu si chcete dát. A během chvilinky vám to uschne, je to úplně parádní záležitost. Doporučuji, a hlavně je to super, i když máte sítě jako my, tak vlastně vy to jenom svaknete dolů a máte tam fakt pidí mezírku a těsní to, ne, jako netěsní to, ale chápeme se, nemusíte mít otevřený okno bez sítě, pokud by vám to vadilo, měli byste s tím problém, což jako chápu, tak není problém i takto. Podívejte se na tohle božské místo, na ten božský klid, na to božské ticho. Tohle prostě musíte vidět. Sem byste rozhodně, ale rozhodně měli někde zajet. A tohle, holky, to je jak z cizinky, co? To je nádhera. To je úplně magický tady. A ještě ten klid, to ticho, ten západ slunce do toho.
To je nádherný. Příchodem děťátka klid rychle skončí, ale to nevadí. I tak jsem vám to chtěla ukázat. Tohle a do toho nádherně prší. Škoda, že ta kamera nebude schopná to zachytit. To je nádherný. Dneska je tady extrémně větrno už od noci a je až tak šíleně větrno, že jsme museli, byl to velice nepříjemný a brzký budíček, ale museli jsme vylízt do toho šíleného vichru do té zimy a sundat celou tu naší plachtu, protože to zkrátka nevydrželo a neměli jsme to přidělení natolik kolíků a natolik těch šňůr. A tamhle máme takový obří magnetický hák, zpětové kolečko takový. A v tom to bylo zachycené, jenže ono, jak tam je málo plechu, tak to neudrží tolik. A to normálně spadlo a tady to takhle všude bimbalo kolem toho auta a vlastně až to nás probudilo. Já jsem měla prostě pocit, že je jenom hodně jako větrno. No a málem se stalo to, že jsme měli třeba rozflákaný auto nebo něco, protože v tom šíleném vichru tady lítalo, teď už se zrovna uklidnilo, když jsem vám to chtěla natočit, jak je tady hrozně vichrno. Tak by nám to rozmlátilo v okno nebo prostě něco jiného, protože to je strašně ohromný a těžký. Takže no, veselý to bylo ráno. Takže teď jsme tady jako na výdrholci, teplota velice rapidně klesla, což jsme nejdřív jako jásali, protože my máme rádi chladněji, ale tohle je docela už dost. Ale jako nevadí, v pohodě, oblíkneme se, úplně pohůdka, nic se neděje. Tohle překvapivě vydrželo, přestože prostě to má jenom tři kolíky, ale bylo to dobrým směrem. No. My auto máme blbým směrem, ale zase jsme chtěli samozřejmě vidět tu nádheru tamhle, že jo? Nechtěli jsme koukat někam tady jako, chápete, do plotu. On tady není plot, ale tamhle, jo. Takže to bylo naše velice rychlé probuzení. A musíme to nějak vymyslet ještě líp a ukotvit to líp, protože nemáme klasickou markízu, kterou jsme ani nechtěli kvůli váze. Takže to ještě budeme muset nějak dořešit a dovymyslet, no, co s tím vymyslíme, jak to vyrobíme. Ale teda pěkná kosa už je. Ahoj holky. Mluvit.
Vyrážíme na rozhlednu. Je třeba vyrazit za místními pozoruhodnostmi. Dobré vrcholové, na vrchol Dymníku. A začalo nám pršet. Až skoro lejt, jak možná slyšíte. Asi to nebude vidět. Není to vidět. Víš, žádoníčku. Padají kroupy. Ale začaly padat kroupy. Nám nestačí, aby nám lehce pršelo. My to máme rovnou na rozhlednu s kroupama. Není to super. Tak. Už jsme skoro nahoře. Mezitím byly kroupy. Už to zase skončilo. Tak tady už vidíme jakoby vstup, tak tam za chvilinku půjdeme. Já se ještě podívám, co máme tady okolo. To, kdyby jsme si chtěli piknikovat. Tady vidíte všude okolo Azuro, jenom na nás prší. A tady máme toho drobečka. Jsme to jako nahoře, Lucinka počkala. A vidíme všechno kolem sebe. Před náma nejspíš nemůže. Vlčí hora. Tamhle dole, počkejte. Je náš fotbal golf. Naše auto vidět není. Tamhle je takový ten druhý plácek. Tady je pod náma Rumburg. Vidíš ty elektrárny. No, ale za Rumburkem... Já vidím elektrárny. Za Rumburkem už máme Německo, ono se mi takhle zvedá. Já vidím elektrárny. Vidíš? No. My jsme jako vzdešli v nějaký, nějaký. Reálně kde svítí sluníčko, někde prší. Je to takový od každého kousek. A vrátíme se a záběrem skončíme. Dole tam, kde jsme začali a maminka si tam něco prohlíží. Mami! Tak my jsme se vrátili, dali jsme se oběd. Peťa si tady dal v plážovém přístřešku šlofíčka, byla velice znaven. Tak si tam lehnul na Ajinky pelíšek, vzal si ho jako polštář a odpočívá. Akorát teda, přátelé, upřímně nevím, jestli mu nevadí, že přímo vedle hlavy tam nechal hozený bobek od Ajinky. Tak to nevím, jestli úplně s tím hovňousem se mu dobře spí, ale evidentně dobrý. To musím pak říct. Thank you.
koukněte se, jak to moje děťátko mě krásně vyzdobilo. To je krása, co? Úplná divoženka. Společně s tímhle nadaným fotbalistou se loučíme u tohohle videa. A co vás čeká příště? Příště už se vydáme za hranice naší nádherné matičky země. A taky v příštím videu uvidíte pořádný průšvih, který se nám stal. Tak se mějte krásně, zachovejte nám přízeň a doufáme, že vás videa baví. Mějte se krásně a nezapomeňte následovat i na Instagramu jako One Life Bohemia. Ahoj.